Ve Fortniteu máme momentálně kapitolu na ninjovskou tematiku. A dneska tady máme první challenge na tomhle kanále. A to, že budeme používat jenom ninjovské itemy. Tohleto vlastně hrajeme ve trích, což bude taky celkem těžký, protože to je celkem rare. A jdeme se na to vrhnout. Takže oho! Tak, nám tady totálně zasněžili mapu, padáme do labirintu. Tak, já ti budu, no. Takže já padám do labirintu. Tarixi, ty padej do města. A prostě padej. Já padám do města na Katanu, hoši. OK. Hej lidi, celkem nám tady zasněžili mapu. Já jsem tenhle update ještě nehrál. Takže, Tarixi, já ti přinesu masku z labirintu. OK. Tarix, do prčic! Ne, ten labirint byl vždycky ignorovaný, ale teď tam někdo dropl do prčic. Ne, dobrý, doufám, že je blbej a dropl do prostřed. Jo, prosím, ať je to blbeček a dropl do prostřed. Neříkej, že tam ta katana nebude. A nemůžeš se healovat, Thor. Ne, to jsem neřekl, nemůžem používat healy. A zrovna je tady boss. Ale do prči. Ne, jenom ty vodní takový ty. To jsem, to jsem lidi neřekl. Takže jaký můžeme healit? Můžem se healovat těma malýma mráčkama. OK. Do prčic, já mám tady teleportovací masku, jinak úplně všechno je mě naho. Hoši, takže mi mě mám zahodit. Jo, máš. Bude to hodně hard challenge. Ale barelama se už healu, jo? Jo, barelama jo, OK. Barely ty uznáme. Ale tady není katana, sakra kámo. Celý to tady musíme prospídit, aby jsme zjistili, kde je katana. Protože já teď mám teleportovací masku, to je všechno, co já mám. Prosím, jako... Já mám mega dobrý loadout, hoši. Co? Co máš za loadout? Mytický SMGčko? Já mám full skoro. Kámo! Sorry, Mám full to z barelu. Počkej, já si jdu dát full z těch mráčků. Já bych dal, ale že se můžeme healovat těma, protože to je potom hrozně. Jo, kámo, jo, přesně. To ne, jako, sorry lidi, ale to by nevyhrál skoro nikdo bez healování tímhle. Takže dík za ten big. A počkej, já jsem viděl ještě jeden. Jo, ale tak... No, healy. Teda... Jste viděli můj nejlepší loadout pro tuhle challenge. No a co máš? No, to budeš po mně chtít. Do prčiš, mě ta maska vůbec neportuje daleko. Ok, mám katanu, fire mask, 4 portefortky, 3 big shieldy, další 2 portefortky na zemi. Jo, portefort. OK, portefortky budem používat, proto se vyhealovat. Pojď se vyhealovat. Tarixi, nebo to. Takže lidi, my jsme... Počkej. Tady jsem jednou našel katanu tady ležet, tady v těchhle tom. Lidi, takže... Kámo! Já
používat jedinou zbraň, kámo. Proč musím mít tak dobrý loadout, proč prostě? Chce někdo fire mask? Jo, já chci fire mask. Kamo, OK. Tady vyhazduju jedno. Starý dobrý pickaxování. Starý dobrý pickaxování, na to přecházíme, kámo. GG, tak... Aha, dobrčic. Ale sakra. No se dejte. Má někdo někde nějakou katanu nebo něco takového? Jest, mám katanku. A neví někdo, kde je nějaká katana? Lost Jo, Lake tam je jeden. boss. On tady bude chvíli. Oh, já vím, kam jdem. Pojďte sem. Pojďte do Night Shift Forestu. Sice je to hodně proflákný místo, ale já jsem tam jednou byl a tam je katana. A určitě musíme to risknout a naučit se v tom Night Shift Forestu. Takže na modrou. Hej, a tam je co na červené? Lost Lake zóna. Jo, a tam je taky, to bych počítal. Protože to je, když nepoužíváme my, tam je NPC na pronajmutí. To by pod... Má to někdo? Tady je nějaký blbeček. Má někdo nějaký zbraně? Já ne, takže... Ty pojď tou maskou a já jdu autem, borci. Ano, autem. Boom, narazil jsem do toho hráčka malýho. No. Další. Kamu doprčit. OK, no. My lidi. Kámo, ale my nemáme žádnou zbraň, to je pěkně v prčicích. Nebo já nemám. Jo. Protože ještě jste nepotkali na jeťáky, takže bych to mě mohl vyfajtit. Jako co si myslí? No, že jdeme na to. Pozor! Tu prčit! Braj. Taďo? Počkej. Počkej, to prčit. Už mám dvě katany, pojďte si prodej. Maska! Aha, ne, to je Táďova. Katanu. Moje, ne, Táďo, prosím. Podej mi to. Jo, dobrý, díky, já tady mám svůj. Dobrý, hele. Motorka. Motorku vidím na vizuálech. Hej! Počkej, já neudělám tu stejnou chybu, jak jsem udělal minule. Dobrčic, já ho nemůžu. Ne, dobrčic. Ne! Sakra, oni ho zabili. Ale díkám, ty prčici. Vezmu a rychle, zrám. Kde se? Kamo, zevnitř. Kamo, jo, malou, jenok. Dej si ten mečky, Trišo. Prčic. Kde jsou? Prčic. Dobrý. Já mám 101 hapko. Lidi, tady Xidet. Doufám, že žiješ. Já jo. Dobrý tam. Hej, schválně, mě by zajímalo, jestli si lidi myslí, že tuhle challenge vyhrajeme, kámo. Ale to podle mě ne. Pozor! Vidím borce,
OK, jdu do něj, jdu na blízko. Portnu se. Do prčic. Kde? Což, vy jste taky dead? OK, no. Tak já... OK, no. Já tě vezmu asi... Počkej. Pojď a odejdi tam někam. Rychle. Odejdi. No tak rebootuj, zkus to. OK, no. Zisk. Ale dobrý, kámo, já jsem celkem vybavený už. A nasedej. Veš lidi, dali jsme to. Nasedej. Takže lidi jsme celkem dobře vybaveni. Já mám Táďovu kartičku, jedem na reboot. OK, tak. No, nemůžeš ho používat. No. Dobrý, jedem k nejbližšímu rebootu. Ne, já mu dám radši masku. Táďo, co chceš víc? Co chceš víc? Já ho rebootuju. Katanu chceš víc? Tak já ti dám katanu. Mám pro tebe pak Biga. A nepůjdem na ty ostrovy zabít toho bose. Tak tam teda fakt nejde. Biga dám Táďovi, jako sorry, ale Táďo bude mít to. Táďo, dělej. Jeden. Který jsem teď dal Táďovi, ale počkejte. Tady trochu přeházím loadout. Jo, OK. A pak ho vložte do tohohle, protože víte proč? Pak vám z toho padne abilita, že vás healuje voda. Jo, já mám vlastně půl. Ne! Zase jsem vzal tuhle blbost. No já jsem přemýšlel, že teď víc mluvím s váma, než že mluvím na to video. Ale to dělá hodně youtuberů, že kdyby moc nemluví, že kdyby mluví, když hraje ve trích třeba takhle. Nebo ve skladech, nebo prostě ve vítech. To je z toho, to jsem vám celou... Když tam dáš tohohle, tak je... Táďo, když tam dáš tohohle, tak je na to 100% šance. Pozor, někde vidím borce. OK. A ne, to nebude, to je nejhorší. No ale není to nic, zase ne, to není zbraň. Vlastně. Jo, asi jo. To tak, asi by to tak šlo, no. Že... Takže jenom ninjovský zbraně. Aha, no jo. A skončíme 25, ne? Ne, tak vypočítej 25, děleno 3. Aha. Vypočítejte to. Čekaj. Aha. Už jenom 7 týmů. OK, no. Oh. Kam je trošku větší, tak jdem se naučit. Já bych byl mega rád, kdyby mě padla katana. Kde? Jo, takhle. Hodím po něm masku. Za 100. A za 100. Tak, dead. Hej, počkej. Jak to, že ta střela nenásleduje? Po něm, pozor, tady, po mně někde. Kamo. Do prčic.
Tamhle je někde tamhle. Tady je. Tady je. Dopočít. Dead? Skoro. OK. A mám na té masce 2, takže já ti ho milé rád. Zabij ho. A pozor, ať nezabije mě hlavně. OK. Jdeme na to. Kamo. GG. Má někdo masku, která má víc jak 2 střely? Ten na nic. Big? Hodím ti. Okay. Asi někde. No tady. 100? Já mám jednu střelu, tu si nechám určitě. Pozor, tamhle někde vidím vizuály. Plave. Pozor. Borec. Já ho vidím. Není někde tady. Kamo, nej, já jsem ho zvedl, sorry. Co? Já mám... Co máš, teď? Co máš? Pozor! Zóna. Pickaxem. Tady. Nemám sprint. Je Cliff. Aha, já jsem blbej. Aha. Doprčit! Já mám 42 hápek. Měl tu masku. 15. Tohle by bylo pro dnešní video vše. Byl bych moc rád, pokud byste tady zanechali like, v ideálním případě i odběr a uvidíme se zase u dalšího videa.